Takže čau, jmenuji se Spike a vítám vás u prvního dílu z naší nové série Pokémonu. Vytvoříme si nový svět. Vytvořit svět, bude se to jmenovat třeba Spike hraje Pokémony. Tak. A seed bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Všechno jsem si už nastavil, tak se na to můžeme vrhnout. Teďka, až se nám tak se nám tady objeví taková obrazovka, která je jako mimochodem dost designově pěkná, kde si pak budeme vybírat Pokémony. A jinak, omlouvám se, že dlouho, že vydávám tohle video tak pozdě od toho, co jsem si založil kanál. Protože já už jsem se o to pokoušel, akorát, že blbly mi nahrávací programy, blblo mi audio, blblo mi všechno, takže jsem ještě nebyl schopný nic vydat. Tak. Jo, to je ta pěkná obrazovka, jak jsem říkal. Rozhodně z těch všech je buď nejlepší Chimchar, nebo teda Charmander nebo Chimchar a já volím Chimchara. Jo, takže hned takhle ve vodě. Takže bažiny a tajga. Jo. Tamhle vidím i podzolbiom. Jo, je to podzolbiom. Tak. No tak, potřebuji. Takže Pokémon, samozřejmě z názvu jsou to Pokémoni. To jste si mohli vybírat, když jsem si to vybíral, toho Pokémona, ale wow, seká se to. Tak. No jo, načítají se články, já vím. Spider. Tak, Elko. Fight. Scratch. Leer je jakoby takovej slabý útok a Scratch je silnější. Takže já rozhodně volím tohle Scratch. No, tak ale on nás zabije dřív. No, 9 z 20. On ještě ani nemá žlutý. Jo. Jo, kopnul jsem ho do ksichtu, super. Jo, znova jsem ho kopnul do ksichtu. A teďka, ne, teďka stačí nám jeden hit. Jo, takže je level 6, 7, 8, takže je level 8 a naučil se. Oh my god, my to vážně našli, Pokécentrum. Můžeme si healit Pokémony. Jo, je to hodně vzácný. A tím hodně myslím hodně. Ještě bych tady stál půl hodiny. Yes. Hehehe. Ale kde je vstup? Jo, ze strany. To vůbec nejde poznat. No, jde to poznat, a to je jedno. Takže máme dům. Ještě si to tady trošku upravím. A? Tam to bude velmi pěkné. A tady je jen 2, jo, tak ty jsou. Pardon. Ty s náma moc nepatlali teda. Ale toho Gasleyho, kolikátka to je na 17, toho bych nedal. A ten má navíc psychický útoky, který já nesnáším. Že jsou hodně blbý. Nebo jakože právě že nejsou blbý. Jsou dobrý. A až se dostáváme k výrobě Pokéballu, wow, no a já jsem právě udělal pitomost, potřebuju si tam dát webpoint, že se znám. Já bych na to zase zapomněl. Kde to je? Mi neříkejte, že jsem ztratil. Ach jo, doufám, že jsem to. Jo, dobrý. Takže si tady dáme waypoint. A tady je Poké. Já si to nazvu Poké.
Tak, tohle nemůžu vykopat. Jinak nejsou tady jen Pokémoni, jak jsem možná říkal, tak tohle je upravený modpack. MC Titanem mají na to i server, ale já na tom serveru natáčet nechci, protože no, je tam moc hráčů a já chci mít nepoškozený svět. Navíc nevybranýma lootama. Potřebuji nějaký slabýho Pokémona, jako byl tam ten pavouk. Takový zvláštní, záhadný pavouk. Pičítou. Jestli ne, co se stalo? Já bych ho zabil sám. No zase, jo! Tohle pak musíme vykopat krumpáčem. To jsou z toho pak šutráky na vyvíjení Pokémonu. Ebra. To je kolikátka. Musím pomalu. 8. Jo, jsem s ním v boji. Ember. Úplně libovej útok. Aha, on se odportil i takhle, jo. To je chujovina. Kedabra. Kodabra. Goldín? Kde je Goldín, ta rybka? Pikachu! Pikachu! La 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 la. Aha, level 24, no tak ty si klidně uteč. Magic Carp 17, 11. Do vody, no, jakože na to, že je to ohnivý útok, tak ne. Na to, že je to ohnivý útok, tak jako good. No. Takže my na něj jsme super efektivní a on na nás vůbec. Jsme ho vyhodili, on takhle umírá sám. No tak ještě, no tak ten nám neubral nic. Tohle byl super easy out. Jo. Syrová ryba. Jo, takže jsme level 9. A jo, my jsme z toho... to je výborný, my jsme z toho dostali... Doufám, že to, míru milovná, tak aspoň na lehko. Yes. To je ten samý Pikachu. Ty brďo, to je ještě silnější. Pidgey, jestli se mi to povede, tak... Tady je Dick. Ne, to byl jen Dick. Tak, 16, to bychom možná mohli zkusit. Jo, jsme s ním v boji. Taunt. Co to je? Pardon? Co to je, ten taunt? To nevím, zkusím to ještě jednou. Jo. No, tak on se odportil. Vedle... Tak, pojď ještě! Jo, teďka už se neodportíš, kámo, teď už tě zabiju. Co? Zmrde, tě zabiju. To je tak nefér, děti. Viděli jste, že to byl cheater, že jste to viděli. Já prostě říkám, že já prostě prohrát nemůžu, to je prostě blbost. Tak, čímčár. Ale pak se tady budu muset zabarikádovat před zombíkama teda. Aspoň mám 3 ryby. Tady se, jo, já si tady vlastně budu moct dělat polívky, pokud najdu i červený houby. By bylo dost dobrý, to bychom měli přísun jídla. Tak, ale já budu potřebovat. No tak, Pokémoni.
ne, teda, promiňte, na poke, mám pro vás dobrůdku, říká mi porážka. O, 14 ebra. To ne, díky, prosím. O, trošku lagy. Ne, růžová, to budu nést, ty vole. Víte, jak to vypadá, to, jak to mám v té ruce? Fuj. Ne. No, tohle Pachirisu 10, no tak. Promiň Pachirisu. Takže Ember, to je elektrický typ, takže na toho by jsme měli být tak středně efektní. Jo, vidíte, že jim nedělám skoro nic. Ember je v podstatě takový ohnivý, ježišimaria. Ale on mi dělá až moc. No. A tuhle si musím zapamatovat. Takže když půjdu 8, jo, takže pak musím... Ne, neber to do ruky, no ty prase. Ježišmarjo, kdo to kdy viděl, aby někdo měl v ruce nějaký umělý prso, který... Fuj, tady mám dokonce černý, to je už rasistický. Proč tomu nemůžu dát nějakou bobulku? Oni tam prostě musí dát černou kozu. No, vidíte to, to je prostě černá koza jak vyšitá. To je prasárna normálně od těch tvůrců. Taky prasa, to taky pořád musím jen na tohle myslet. No jo. No a teď kudy? Ještě co? Ach jo. Proč by si radši nemohl číst knížku? Ale víte co, mně se to líbí víc. Semínka. Takže mám si v ruce barevný prsíčka, lalalala. Vůbec nejsem perverzní, lalalala. Jak by to někoho taky mohlo napadnout, že? A já si to tady nejspíš budu hrát celou na míru milovnou, protože ono to tady je tak, že se tady spawn rate zvířat, prostě není tady spawn zvířat, že se tady spawnují jen Pokémoni. A jídlo můžete získat jen porážkou některých Pokémonů. A je to dost vzácný. A tady v podstatě zombíci nehrajou žádnou roli. Ani creepři. To je prostě jen to, co kazí ten Pokémon. Teda z mýho pohledu teda. Potřebujeme nějakého Pokémona. Tak aby se tady mohli spawnovat 18, to je dvojnásobek toho, co máme my. My jsme level 9. Jo, ale jak už jsme viděli, tak Magikarp je super silná, super slabá ryba. Wow, jak to, že mi ubral. Tenhle už je silnější teda. Na nás nemají, na nás vůbec v podstatě neopůsobej vodní útoky, no jo, tak on nás kouše, no. Splash, vidíte Splash, to je v podstatě vodní útok a ten na nás vůbec nepůsobí, že jsme ohnivý typ. Ach jo, jen to bude trvat dlouho. Magikarp, no zase nás zkousnul. Kde to prostě nejde. Cože? To si děláš prdel? Pardon, ale jako... Ježišimaria. Čimčáre. Proč jsem si nevybral radši Turtwiga, nebo co já vím. Ježiši, ty jsi lama. No jo, tak ale všechno je jednou poprvé. Že jo, ale tohle už je s ním druhá nebo třetí porážka, co mi dali. Ježišimaria, to svět ještě neviděl. No nic, no. A musím říct, že je to dobře rozehraný. Wow, tenhle je hustý. Tak, lag jak svině. Jsou všude. Tak. And 16, to bych toho si pak zajdu zabít. Hunter, ten je silný. S tebou, příteli. Bu. Jo, tam je ten pavouk, kterýho jsem chtěl zabít. Nebo... Jo, je to on. Tak. Jo, jsem s ním v boji. Ember.
Prosím, jo, no tak toho si dáme na pohodičku. No tak, možná tak na pohodičku, ne, ale... Jo, na pohodičku. 6, jo. Jo, 10, 11, 12. Jo, takže máme 12. Tady se to dělá strašně rychle, musím říct. Cože jsem to slyšel, Chewbacca? Tady nejsme v Hvězdný bráně. Ach jo. My za tohle ještě dají, vole, copyright, no tak to se jako smáznou, blbe. Tak, pojď, Ember, pojď. Co? Jo, on je vzdušný, já jsem taky blb. Jsem vůl. Teď už jsem mrtvý, ale kdybych na ně používal ten scratch od začátku, tak to možná tak nebylo. A to je jedno. V příštím díle, že tohle už nahrávám celkem dost dlouho, těch pár minut, v příštím díle si, tohle byla jen taková ukázka, v příštím díle si uděláme tady, si to nějak vylepšíme a všeobecně prostě upgradenujeme. Uděláme si doly, vyrobíme, snad se jako podíváme na výrobu prvních pokébalů a tak. Takže já se tady s váma loučím. V ruce mám černou kozu. Ano. Nebo víte co, já udělám jednu prasárnu. Ne, se nepovedlo. Ano, tady jsou 2 kozy a loučím se s vámi při pohledu na 2 kozy. Takže mějte se pěkně, cucejte z černé flašky jako já, nebo já si zkusím dát nějakou bílou. Jo, cucejte z bílé flašky mlíko jako já a já se jdu hned napít a čau. Tak.